Milí divadelní přátelé, milí divadelní nepřátelé, vážení spoluobčané, dovolte, abych vás jako autor Hry Hospodská pozdravil a popřál vám pohodu a ničím narušený klid při její konzumaci, ke které by podle všeho mělo za malou chvíli dojít. Musím to bohužel udělat prostřednictvím hospodského Vaška, pocházejícího odkud z pohraničního pásma mezi Českou a Slovenskou republikou, patřícího k těm zaostalým jedincům, kteří si této potřebné hranice do dnešního dne ani pořádně nestačili všimnout a brát jako holou realitu. Mrzí mě, že můj pozdrav, nebo tedy vlastně pozdrav autora, vám nemůže odevzdat někdo inteligentnější, hezčí a schopnější, ale nikdo inteligentnější, hezčí a schopnější v této hře není. Protože já ve svých hrách obyčejně nehraji. Ostatní bytosti, které se za chvíli začnou dobíjet do posvátného jevištního časoprostoru, jsou spíš podivné figurky denodenně brázdící pole našeho hnízdího, trouchnivějícího, ale jinak krásného světa. Orlojem, útočištěm i vězením těchto bytostí a jevů se stala jedinská hospůdka. Ale ruku do ohně bych za to, že je všechno připraveno k začátku dne, neboli představení nedal. Václavé, ne? Václavé, já si dlouho lámu hlavu nad tím, čím to je, drahý Václave, že vypadáš jako idiot, když máš jenom němně přikývnout hlavou. Prostě němně přikývnout hlavou. No dobře. Teď mi už, přátelé, nezůstává nic jiného, než se odmlčet. Odteď se stávám obětí v rukou protagonistů, čekajících na sebe menší příležitost zpraznit můj duchaplný a hluboký umělecký záměr. Ale tak už to na světě chodí.
bacha toto. Jako, ale tady je pipa. Jsi v hospodě, tak chceš pivo nebo něco tvrdýho, co? Ne, dám si zatím cílovici. Hoši před lovem. Já zásadně nepiju. Pohodě, 4%, národný, super. Petrus Dároší. Dároší. 25 korun. To víš, že jo. Takže odsaď valí po červený Niagara, Quebecu. No, zdar buzno. Na rozsadu. Кто это? Господа, пойди сюда, заграй мне меланхоличную. Меланхоличную? Да. Кто это? Quebec. Да. Меланхоличную. Господу, я тебе сегодня ночью что я здесь у тебя в Господе встретил рыбалку, который будет рядом алтаря, потому что там есть золотая рыбка. Потом я выпил пиво, опромнился на площадке. Я это 36 кутки греха плакал. Я был так изладный, с панчошкой через лицо. Я немного любит, потому что я пил абсолютно дементный. Я разнашал пасторные по-вкарски. Миры, спортки, саски, лото, то. Во всех господах, где до этого часу выбирали то выпалны. Я то выпалны власне Вранска. Я не закижился. Tak, dopy to pivo snad to nebyl jenom sen. Zas kecáš blběč. Jasně, že to byl štupidný šéf. Čего поискиями? To vyjde. Подайте мы придешем. Спасибо. То есть если сотку можно. Дайте сотку. Заплать si učiteľku češtiny, jo? А смотри, ты не покладешь мне там дашки, бо я тебя покладу до урока. Ты сидишь один, ты работаешь как ничего. Да? Смотри. Keď sa nenaučíš normálne vyprávať, tak ti není rozumieť ani hovno. Я! Пуща! И спать шошкой через лицо! Эй, это пиздец! Это пиздец! Это пиздец! Trúbci, tupý, ukrajinský, fašistický zase. Это пиздец! Это пиздец! Это пиздец! Это пиздец! Počťa. Yes. This is Čovka. To je moje tisícovka. Да. Ja som ti teďka dal. Да. Ty mi teď vracíš? Да. Mám něco podepsat, že jsem prevzal? Нет. Jsi nějaký drobný? Aha. Ty jsi teda dost dementný. Je to k pití? Pivo. Aha, nevím, jestli se rozbil, co? Pivo. Jo, pivo, velký, jo, už vím, už vím. 3, 4, 5. И шел зайчик погулять. Tak, tady to máme. 13. Ty vole, to je šízeň. 15 korun za pivo.
Díky, naschle. To je pro mě? Já. Já. Díky. Od Karčího zo Slovenska sme na spoznávacom zájazde po Európe aj s rybankou, možno sa v dohľadnej dobe zastavíme, donesieme klobásku a borovičku. Držúku. Rybanka by rada videla svojho stríčka, bratranec Karč. No to je skvelé, to je skvelé. Tak tu sa vyučí. No Homére, no konečne podál. Počkej, podál. Dnes přicházím z druhé strany. Neumím se žízni bránit. Moje duše pluje ke dnu. Už se těším, až se. Básník, vyprává si Homer, než trošku psychopat, ale hlavný kluk, něco jako ty. Přeji hezké dopoledne. Slunci, lidská pícha zbledne. Vy umělci chrápete do 11 a pak se diví, že ti život uniká pomezi prsty, že když ho celý prospíte, to je jasný. To je to, divní lidé brázdí cesty. Jsou však bratři, něžné sedí. Když se ti vyprával o tamhleto Barachovi, kto to je a tak, to máš námět na Oscara. To by si mi stejně neuvěřil. Václave, Co? teď mě to tak popadlo. Víš, co je zvláštní? Kolik lidí z téhle hospodky a nikdy nepozná. Co to bude, pivečko jako vždycky? Ne, dneska si dám slivovici. Jo. Dneska si dám slivovičku. Dneska si na naši příčku ne. Dneska si Václav, já ztrácím inspiraci. Já nemám jim na slivovičku, já kudy chodím, tudy poslední dobou ztrácím. Slivovičku, opičku, slivovičku, borovičku, slivovičku, pohodičku. Tak. Václav, ty jsi bácník. Dvojky a neuškonci. A do druhé nohy. Kudy teče, tudy léčí. A do třetí. Pramen zdraví z posázavy. Dám si jednu slivovičku. Sedl jsem si na židličku. Složím nějakou básničku. Když
Sandřičkou dali jídelní lístek a lístek nápojový lístek. Hlavně tedy den. Jo, napití, no. Pivo, slivovice, voda. Vodu bych osobně nepil, protože je závadná, nefunguje nám tady poradně o to, takže je špinavá a hnusně smrdí. Antoníne, kam jsme to přišli, pojďme někam jinam, pojďme pryč. Sandřičko, ale tady přece široko daleko v Žabčicích žádný nepokusí. Ne. A já jsem strašně rád, že jsme našli aspoň tuto restauraci. Můj tatínek přijde zdaleka, aby se s tebou seznámil, když se budeme zastupovat. Antoníne, já doufám, že příjezd tvého tačíka jenom dalším svých nápaditě debilních vtipků. Neví. Tak co to bude? Nevím, jestli se to říkal, napití je pivo, slivovice a... Říkám, pane, já si dám čus. Já si dám taky čus. Ale já si dám pivo. Já si dám taky pivo. Ale já si dám malý. Já si dám ještě menší. Tak jedno menší a jedno ještě... Můj tatínek mi psal, že přijede 400 kilometrů, jenom aby ji viděl. Že si vezme slavnostní oblet hožobodový. A ona zatím kráva. Víte, můj tatínek všechny extrémní situace řeší věšení. Víte, tatínku. Já jsem Antonín. Vašek. To nevadí. No, nevadí. Nashledanou. Naschledanou. Prosím vás, můžete zabrat tu sekírku pryč? Jistě. Máte s tím nějaký problém? Já mám na posilování. No, jistě. Ta naše hospoda nás nikdy nezradí. Když má Bůh zdraví dát, tak nám nic nevadí. Když má Bůh zdraví dát, tak nám nic nevadí. Naše hospoda se o nás postará. V klidu v ní prožije od zimy do jara. V klidu v ní prožije od zimy do jara. Nashledanou. Naschledanou. Ta naše hospoda Kdo to tady háže nož? A co je toto? Mou duši bolavou hlodá plamen. No, to je výzva k združenému rýmu. Mou duši bolavou hlodá plamen. Srdce mi se mění na ledový kámen. Srdce mi, Váško, já ti děkuji za dnešní inspiraci. Stejně bys ještě trochu šploknul. Jasně. Ať máš dobré odpolední spání. Kolik je vlastně hodin? Já hodinky nesleduju, jen tam jsou. Když Maria Vácha ve dědinou špatně. Když ve 12 hodin jsem nasedal do autobusu. O půl druhé jsem z něho vystoupil. Židlokovici. Do 3/4 mě hodil revizor, teď musí být vy. A co dneska? Kopala můza, kopala? Můza se mnou prokousala. Kdyby si viděl, co bych si nepřál vidět, ale když se něco rodí,
Václav, ve mně se začal rodit epos. A víš, jak ho pojmenují? Iliáš a Odysea. To je super, ale to už někdo napsal, ne? Cože? Že to už někdo napsal. Zase nejsem první. To prdele, to je jako s tím Faustem, nebo s tím Hamletem. Já to vždycky napíšu druhé. Nebo teď naposledy s tím utrpených cesta k sebepoznání. To jsem dopsal a volal mi kamarád ze Žabčic, že už to mám přečte. Teď ještě jednou utopence na cestu, potom odpolední sjednička, kolem 5. mi přijde podpora. Možná, že se ještě zastane. Jo. Děkuji, Václav. Já osobně bych to moc nejedl, Homer, je to tady už 2 týdny. Už je to dobré. Láska spáluje. Láska... Voda. Voda. Láska... Seka. Seka. Láska... Zabíj. Zabíj, to je dobré. Jo. Láska... A vykašel se na vás. To mě nenapadlo, pane Václave. Pane Václave, nevadilo by vám, kdybych se zde ve vašem motorestu tak nějak pěkně a v tichosti si šel zdechnout? Tak sranda odtal potal, dobre? Chceš si každý chodit skápat. Dole si židle! Já si radši pivo. Já bych si dal pivo, ale nemám peníze. Tak si dáš na sekeru. Ale to... Promiň. Jak si dáš na mě? Na vás! Jasně. Tak 2 velký! Přinesu ti... Jo, neplakaj, kamarád, vítej slobodu, vítej život, vítej zpívek. A co mám zpívat? Tak já ti zahraju něco. Nebo vyžral někde tu spolev. No, normálně mu to trafila mezi hlavu a pravou hemisféru, která víte čo? Co to hemisféry? Normálně s tím čaká nechodil, nic mu nebolo. Pohodička, len ho to strach nebolelo, keď prdel. A on prdel dost často, no tak ono ho to bolelo dost často. A co se s ním potom
trojcigerov. No tak sme si hovorili, bohajo, však ty si tak čo, ale počúvaj, však vieš, ako chodila rýchlo. Stačí! Však neboli aj. Stačí. Aj? Aj kde? Vidíte, Antoníne, uplatí se doufat, že najdete tu pravou. No však schopla. Ale přeci moje pravá jediná byla Sandřička. Ježiš, Mariana Sandričku, víš, počúvaj, to, čo teraz nosíš v chrbtici, to nemôžeš brať ako jarmo. Nemôžeš. To tu je bod? Tam si sadnem, dobre. Dám si jedno pivo. Ale... Jařmo, vám se lehce řekne jařmo, ale přeci každé těžké jařmo utiskuje méně toho, kdo pod ním kráčí klidně, než toho, kdo se mu vzpírá. Jediným utěšujícím prostředkem ve velkém utrpení je trpělivost, s kterou snášíme nutnou skutečnost. Šimon Dojo. Aňa. Aňa. Ale tuto větu řekl Seneca, můj idol a patron. Joj, patron, však to poznám. Devinu, však koľkokrát je. Seneca. Seneca. Však to? Jako kto? Ako kto? Srde na to. Já jsem si tuhle větu připravoval na speciální chvíli. Ano. A vy jste mi to, pánové, umožnili. Děkuji vám, pane Václave. Tak mě nedaču. No tak to už no. Děkuji vám, pane Rom. Já jsem úplně Ivanka šťastný. spí, no však nemôžeme, že spí. Áno, tak. Pane Václave. Počúvajte, chcel by som len povedať. Keď už sme tu, čo?
my sme, ten Tunár tady stojí dole pri rieke a plače, že vraj si mu dal kompas, aby podľa neho našiel nový zmysel. No, Homer, intelektuál, ty čo máš také zasviené hádne, čo si robil? No čože som sa rodil cez potok, jak si mi po telefónu kázal. Si mohol ísť cez most, to som srandoval. Však ja som sa pozeral, že kúšel ďalej most, ale som si myslel, že je podminovaný čím. Ty si chujkár, či ty sa vôbec nezmenil, však si to vyzuj. Nemôžem, čo keď sa tento tu zelený zadusí. Ale za myslel, že tento už má dávno za sebou. S koptami sme ho zabili tak krásne. Ale však čo si ty? Váčku, ty sa stále snažíš byť na sílu vtipný. Ale občas to vypálí na trapas. A odkiaľ idete? Však z Británie, boli sme na túre. My sme sa ti teraz dali na tú paneurópsku turistiku. Je ti to celkom sranda. My už sme boli v Nemecku, v Rakúsku, v Beneluxe a teraz my sa chystáme hore. Norsko, Fínsko, Dánsko. Švédsko. Švédi nás nabili hokej na tých serverech. Tam nemám. Logicky, malá je zdravá. Tak nemám kedy zistiť, však furt spí. Však ja dúfam, že ešte neumrem. No, cítim cibulový dých. No však to je potom dobre, to je super. Ani pre ho nic nemám. Však nevadí, však stačí, keď dáte peniaze, máš niečo, 1000 korún, čo? Však spí. No však ich tak nie, ja ich odozdám, však ja som záložná, však je to, a keď sa náhodou neprebudí, tak ich odozdám nám tu na charizmu. No. Ale ako Však to není 1000 korún, čo si myslíš, že som idiot, či čo? Však to je 100 korún, a ešte je to také okolo. Dobre. Však toto je iná barva, no však barva modrá, však to som dostal, keď som chcel ísť na vojnu, však čo? No. A ináč ako? No však, Bo ja nestažujem si, vieš? nestažuješ si, no však ty si nestažuješ? Ježišmaria, tak pekne si povedal, že mama by povedala na hovno, ale ty nestažuješ. Tak my sme teraz dole, no. Však raz si hore, raz si dole, no. Však ale hore sme ešte neboli, ale raz budeme, no. Na tom Slovensku tam ti nám nebolo dobre, počúvaj, no tak núcili nás robiť. Nás umelcov, nás deti vetra. Som počul, že vás tam diskriminovali. Som ja ti tak raz diskriminovali baseballovými palicami, jak také hovado. Však sme si povedali s Rybankou, sereme na taký štám. Však sme sa vydali a štát za nami plakal ako soplavý chlapec. Však počúvaj, ale ty, ja ti poviem, to je taký smrad, nedostal sa tu ten požratý. Vyprávam, že ten už nežije, ale možno sa začne rozkládať. Ježišmaria, tento tvoj suchý humor, ten už ty narobil dosť nepráce, no počuj. Promiňte, že ruším, nemohl bych si jak si zde zatelefonovat. No, mohl. Já bych si přeci jenom jak si rád zatelefonoval. Tak si zatelefonujte. Haló! Co si kokočíš? Ale to máme, nech sa lúbi, no. Aj to máme. Avatar bol aspoň v 3Dčku. Já mám 3Ččko. Pánové, vy jak si budete odposlouchávat moji hovor? Jako jo. Jak si budete odposlouchávat? Čo ti vadí, že som cigána, nebo čo? Však nediskriminuj ma, ti takú rozu medzi oči, tým takú... Na liste telefonuj. Traktor by takú silu nemal. No, halá. No prosím tě, to jsem já, no tak neblbni, no. Cože? Ale mám malinké zpoždění. Ještě není 9 hodin. Už je. Tak jsem to prostě nestihnul. Prosím tě, pantoflíčku, neblbni. Postarej se o něho sám. Já nemohu, já jsem v restauraci, tady je pan opilec. A vydrž, cože? Dobře, já to zařídím to. Pánové, prosím vás, já mám takový menší problémek. Jestli byste mi nepomohli s takovou malou kolemačkou. Jedná se o takové malé noční nocturno.
Antoníne, já doufám, že příjezd tvého tatíka jenom dalším svých nápaditě debilních